Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, který se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se opět podíváme na shop. Už to jsou zase cca nějaký dva týdny, co byl poslední shop, ale konečně se nám tady objevilo spoustu nových věcí, takže si to společně projedeme, řekneme si, co se vyplatí nejvíc, do čeho se vyplatí nejvíc zainvestovat. Tak jo, jdeme na to, nebudu to dál zdržovat. A rovnou tady máme tady ten celkem zajímavě vypadající balíček za 2,5 tisíce korun, ve kterém dostanete 8 bedniček Každá ta bednička je na jednu desítku. Ty bedničky fungují tak, že máte 25% šanci na drop tanku a 75% šanci na drop goldu. To znamená, že v nejlepším scénáři, pokud vám padnou všechny tanky, tak máte za 2,5 tisíce korun 8 desítek. Pokud ne, tak máte za 2,5 tisíce korun 8x 7,5 tisíce goldů nebo 8,5 tisíce goldů. 8x8,5 8 8, 8 tisíce goldů. Tak. Um, já jsem tady ty bedničky uh, nikdy moc nedoporučoval. Uh, ony se pak dají koupit i samostatně. Uh, tady, když se podíváme dolů, tak um, v bedničkách tady uvidíme, že uh, tu jsou ty konty, to jsou přesně vony uh, Bednička uh, 25% šance. Uh, OK, OK, tady je to ještě trošku jinak. Koukám, že tady jsou některý bedni, nebo na některý desítky ty bedničky jsou levnější a máte tam větší procentuální šanci na goldy, a.k.a. menší procentuální šanci na tank. A jsou to v podstatě tady ty bedny, jdou koupit činy i samostatně. Máme tady bedny na M60, 5, E6, 30B, Čífa, 121B, VK90 a Mlečko. Já tady ty bedny nedoporučuju, protože je velká pravděpodobnost, že vám padnou ty goldy a tolik goldů za takovouhle cenu se zas tak nevyplatí. Goldy dokoupit mnohem výhodněji. Um, asi bych si ty peníze nechal a buď za ně koupil napřímo goldy uh, třeba v Blitz e-shopu, uh, na který uh, se samozřejmě uh, taky podíváme potom v pozdější fázi tohoto videjka a nebo prostě za něco jiného. Takže já tady ty bedničky nemůžu doporučit, uh, určitě by vám z toho, určitě by někomu z vás nějaký ty tanky padly, ale uh, za mě to je waste. za mě to je prostě waste. Máme tady balíček Roim Panstra, což je stroj, který vyšel po první loni na Black Friday. Uh, osmičkový uh, německý prémiový metko, celkem zajímavý stroj, mám na, něm, mám na něj videjka a pokud se nepletu, nějaký záznam streamu, takže si stačí uh, trošku proskrolovat můj kanál, nebo napsat Xero Royal Panzer, ono vám už určitě něco věde. Uh, celkem uh, zajímavý tank, uh, má PBR, je to v podstatě, dá se říct, um, desítkový pet, tak jak vypadal 5-6 let zpátky, takhle jinak fakt vypadal pattern. pattern měl uh, 5-6 let zpátky ve hře desítkový pattern, měl tady tu kopuli. Uh, možná lepší přirovnání je 59, no, oh, 59 peten má jenom stejnou věž. Je to opravdu desítkový peten, který má samozřejmě snížený armor, je to hozen na desítku, má to dílo s 225 alfou, celkem pěkný DPM, 9 stupňů deprese, celkem pěkná penetrace, jo, celkem pěkná penetrace, to dělo celkem slušný a to pantíř, ten pancíř taky není vůbec špatný. Turete je schopná celkem bouncovat, Uh, Kopulka je samozřejmě Weakspot A tady ta radlice uh, Proto se ten stroj jmenuje Royal Panzer Tak je Spaced Armor To znamená, měl, uh, ta radlice by měla velmi dobře požírat hečka a hejty uh, Nebo jakoukoliv výbušnou nebo kumulativní munici Takže uh, Toliko k tomu stroji uh, V balíčku nějaký bedničky, legendárka uh, Avatar plně vybavený Plně vybavený stroj Dostanete v tom bundlu za 15 goldů Pokud jste sběratel, pokud vysloveně Ten tank hodně chcete asi why not, ale jinak je to celkem, je to celkem přepal na osmičku. E, potom tady máme e, opět nějaké e, takové ty bedničky, které se nám stakují tím, že hrajeme. E, jsou to bedničky na koncepta. Z těch bedniček padá e, mimo, cer, mimo jako částí, nebo částí certifikátu na koncepta, taky části e, na G-sora typa 57 Somun nebo 4485. Pokud těch beden otevřete dostatečně, jste schopni poskládat uh, všechny ty stroje. Um, ty bedničky se stakujou, uh, buď můžete koupit přímo bednu s klíčem, anebo uh, jenom ty klíče, pokud máte těch beden třeba už nastakovaných několik. Um, pět jsou to bedny, uh, asi k tomu nemám nějak, tak nějak moc co říct, uh, to je hodně subjektivní, jestli chcete gamblit nebo ne. Uh, co ale já si můžu doporučit, tak je Super Conqueror za 25 000 uh, goldů, uh, o tom jsem se bavil už v minulém shopu, takže no velmi rychle, uh, Super Conqueror je naprosto skvělý stroj, ten balíček je Worf, protože je tady spoustu věcí, uh, je tady příkaz na 50 bitev, z ho dostanete uh, 5 mystery boxů, z toho můžou padnout nějaký další goodies, 35 násobků, celkem cool avatar, legendárka, uh, pokud máte rádi desítkový heviny, 100% můžete na ten troj, doporučit uh, Snape mi právě donesl kapesníky, to je od něj hrozně hezký Snape je uh, moje kočka Britka, uh, pardon za vyrušení ale uh, ono to je z nějakého důvodu strašně roztomlý, bohužel vám ho nemůžu ukázat uh, ale vy co chodíte na streamy, tak víte, jaký roztomilý šarm Snapeček má Tak, pokračujeme uh, Palíček za 10 000 goldů S75 TS a Black Dog Což je poměrce na výkon. Uh, velmi slušný bundle, TSK, slušná osmičková hevina, uh, Black Dog, velmi dobrý osmičkový light. Black Dog už strašně dlouho našel koupit samostatně, vždycky je právě v bundlu s E75 TS, už opravdu měsíce, v podstatě po každý, co je v bundlu TSK, tak je spolu uh, s ním právě Black Dog. Uh, rozhodně můžu doporučit tady ten balíček, oba ty stroje jsou celkem dobrý. Uh, M4A2E4 Sherman, Tady u toho tanku je zajímavá jedna věc. Ten balíček stojí, stojí na korun, ale ten stroj jde prodat za tisíce goldů, i přestože to je pětka. To znamená, že vy můžete udělat to, koupíte ten bundle, prodáte stroj, máte tisíce goldů a ještě k tomu máte 5 pětinásobku a boostery a stání v garáži. Takže pokud vám chybí na něco nějaký goldy, nebo chcete jenom třeba si ten stroj zkusit, zahrát si s ním jednu bitvu, ať ho máte ve statech, Můžete to koupit, pak ten stroj prodat a pěti násobky využít na něco jiného. Ten, tenhle, ten model v podstatě není nějak špatný. Uh, bedničky na AstroN Rexe, uh, bedničky, zase bedničky, uh, jsou to velmi stejné bedničky jako na Kalibana, aKA. Je to velmi drahý. Pokud vám ten stroj uh, nepopadá, tak potřebujete otevřít Full 30 Beden, což je v přepočtu na Goldy 52 50, 500 Goldů, nebo aspoň u Kalibana to tak bylo ale ty bedničky na toho Astrona eh, nejdou kupovat dobře za goldy, nebo jdou, ale eh, těch oferek tady celkem málo a je tady, no jako jsou tady, jsou tady, ale jsou strašně drahé, jak můžete vidět, ale je tady víc oferek eh, právě za eh, peníze. Eh, z těch beden mimo samozřejmě Astrona, tak eh, padají eh, čtyřnásobky, pětinásobky, eh, i trojnásobky, eh, může vám padnout ta legendárka, která vypadá, No, úplně, úplně, úplně nevím, můžu vám taky panu 10k goldů, spoustu boosterů, certifikátů, zase bedny, je to hodně na uvážení každého z vás. Typ 59 za 5,5 tisíce goldů, s legendárkou, nebo jednou z těch legendárek, typ má už dvě legendárky a pak ještě jedno kamo, který není legendárka, ale je typ 59, jak je to slovo? Prostě speciálně, jenom, výhradně, výhradně pro typa 59. Uh, 15 pětinásobků uh, avatar za 5500 goldů. Uh, typ 59 je extrémně zabitý metou, ale pokud jste sběratel, tak v zásadě asi proč ne. A uh, to stejný platí i pro uh, tady ten balíček kočičí rodinka, kde za 8k goldů máte pantera 88, což je celkem zajímavý osmičkový metko, ale opět si myslím, že je uh, metou celkem dost zabitej a ten Royal pancer je mnohem, mnohem lepší stroj. Uh, už v základu má ten rovný Panther 400, větší DPM-ko. Uh, Panther M10, Tiger 131. Um, opět, asi jen čistě sběratelský balíček. Uh, zase nějaký pětinásobky. Uh, nějaký kamufláže. Uh, Matilda 4. Uh, úplně to stejný. Um, nevím, kdo by moc jako kupoval. Hrál pětky v této době. Uh, za 2000 goldů. Uh, pokud vysloveně chcete Matildu, asi, asi proč ne. Ale... Uh, já v tom nevidím osobně moc důvod. A pak tady máme nějaké balíčky. Uh, Goldy, kredity, prémko a uh, boostery, nebo certifikáty. Boostery, boostery. Uh, plus stání v garáži. Um, jestli vám chybí zdroje, můžete si to projet. Uh, je to uh, hodně, hodně subjektivní na vás. Ale co je celkem dost zajímavé, tak jsou tady ty badly pětinásobků. Uh, máte tady pět... 10 pětinásobků za 1200 goldů, 25 pětinásobků za 2500 goldů, což znamená 1 pětinásobek 100 goldů, anebo 105 pětinásobků pro osmičky za 7500 goldů. Tady ty bandly jsou úplně super, pokud expíte anebo grindíte ranky na strojích, protože ranky se vypočítávají z expů. Samozřejmě s pětinásobkama se XP farmí jako pětkrát rychleji. Takže já jsem osobně nakoupil 155 pětinásobků. Uh, pro grandění ranku na karu a na jiných tancích, uh, pokud uh, expíte nebo třeba hrajete osmičky, uh, rozhodně i tady ten bundle těch 105 násobků je uh, na zvážení. Uh, celkem cool bundle. Bohužel, uh, to má i svou stěnu stránku, a to je to, že to strašně moc lidem pomáhá se dostávat na vysoký týdy uh, A právě kvůli těmhle těm balíčkům jsou lidi, co mají 800 bitev a v expéněch 50, protože s pěti jste opravdu schopni pře XP devítku za pár desítek bitev, A když jsem já dávno, dávno, dávno hrál uh, v roce 2015-16, tak v XP desítku z devítky trvalo třeba 300-400 her, uh, opravdu dlouho uh, v podstatě ten, ten, grind, ta dlouhodobo se z té hry už dávno vytratila. Takže má to svý uh, světlejší i stíní stránky, ale uh, když to vemu kolem a kolem, tak tady ty balíčky jsou celkem uh, stonks. Uh, tady jsou ještě ty tanky, uh, o kterých jsme se už bavili, jsou tady uh, balíčky, případně třeba TSK bez toho Black Doga, nebo TSK uh, bez bonusu, jenom čistě tank a stání karáži. To stejný platí tady i pro Roimpanc, a už je tříte 2,5 tisíce goldů. Vyplatí se si, připlatit těch 2,5 tisíce goldů za všechny ty dobroty uh, k tomu, uh, to stejný platí i u toho TSK. Uh, když scrollíme ještě tady dolů, uh, opět všechny tady ty tanky z toho, uh, z té kočičí rodinky, jdou koupit samostatně, ale v tom, jako, nevidím v tom moc smysl. Uh, rozhodně se vyplatí koupit, pokud už chcete tady ty stroje, a tak koupit ten bundle těch všech. Uh, Super Kongo tady je ještě samostatně za 20k, uh, opět same old story vyplatí se tam poslat případně za těch 5000 goldů dražší bundle, už jenom kvůli tomu, že tam máte 35 násobku, což vám pomůže na rank a pokud máte zaplít boostery, tak po farmit je celkem dost fríček. Goldy, to tam k tomu nemám co říct a myslím si, že to se beden týče, tak tam jsem už Taky projel všechny. takže to by byl shop pro tady ten týden, nebo pro tady ten týden uvidíme, kdy se nám opět obnoví věci v shopu. Ať furt nemluvím o tom stejným. Napište mi do komentářů, co vás zaujalo, co případně budete kupovat, nebo co máte v plánu si třeba koupit. A to je asi fakt všechno z tohoto videa. Děkuji, že jste to dokoukali až sem. Nezapomeňte odebírat můj druhý kanál, odkaz v popisu videa. Na začátku videa jste mohli vidět takový malý sellout spotík, žádost o odběr, pokud jste to skipli. Mám založený druhý, nebo druhý nový Starogový z Extra Blitz kanál, kde budou pravidelně vycházet videjka, který se nedostali se na tenhle ten kanál. Budu moc rád, pokud nepomůžete ten kanál nějak trošku rozrůst. Takže předem děkuji za vaše odběry. Děkuji ještě jednou, že jste koukli tohle videjko a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu nebo nějakého kontentu. Zatím ahoj.